Kačanovský přesvědčivě dokládá, že ti, kdo stříleli, nebyli Janukovyčovy síly. Byli to lidé, kteří stáli na straně sil, o nich se tvrdí, že to byla ta demokratická, proevropská, proatlantická opozice. Koho stříleli? No, stříleli demonstranty, kteří demonstrovali za Evropu. Oni stříleli do svých vlastních lidí. Jen proto, aby zdiskreditovali Janukovyčův režim. Takže takhle začíná ta takzvaná ukrajinská demokracie v roce 2014. Jinak knihu Ivana Kačanova doporučuji, nevydalo ji žádné ruské nakladatelství, on není spojen s žádnou ruskou institucí, učí na západě. Tu knihu vydalo uznávané západní nakladatelství. Viděli jste obálku? Ta kniha je v otevřeném přístupu. Každý z vás si ji může stáhnout jako PDF-ko. Zadarmo. Nemusíte nic platit. Najdete ji na internetu. Proto já jsem trochu obšírněji mluvil o Majdanu, o těchto souvislostech, aby ukázal, jaké hrozbě čelí Slovensko. Konec konců ti snajpři, kteří měli střílet, kteří stříleli na tom Majdanu, přišli z Gruzie. Jeden z nich se začal bát, protože viděl, že jeho kolegové záhadně umírají a začal tu situaci nějak řešit a tak se to začalo provalovat. Jinými slovy, ty síly, které dneska stojí proti Ficovi, se nezastaví před ničím. Jsou schopné čehokoliv. A tím nemyslím ty Slováky v ulicích. Často to jsou lidé, kteří mají třeba dobré důvody protestovat proti Ficovi. Nejsou to žádní zločinci. Někteří z nich jsou pomílení, někteří mají prostě politický názor, který je jiný a je legitimní demonstrovat. Ale měli by si uvědomit, že za nitky tahá někdo úplně jiný. Systematickou analýzou různých důkazů bylo zjištěno, že masakr demonstrantů a policistů na Majdanu ve dnech 18-20 února 2014 byl úspěšnou operací pod falešnou vlajkou, kterou racionálně zorganizovali a provedli složky vedení Majdanu a skryté skupiny majdanských odstřelovačů v budovách kontrolovaných Majdanem s cílem zvítězit v asymetrickém konfliktu během Euromajdanu a převzít moc na Ukrajině. Tento masakr byl klíčovým prvkem násilného svržení polodemokratické vlády